chết đi. To je krásně to vidět nad tou vodní hladinou, to vypadá dobře. Ale ku podivu dneska ta kamera nedozostřuje, což je úplně zázrak. Jo, pěkný záběry to budou. Teďka jak se začne proti té krásný záběr, teďka jak se lesne ta hladina. To je dobrý, to je dobrý. Teď byl krásný odraz bety ve vodě, že vidět bílá beta a ve vodě je krásný odraz. To bylo... Zase je to krásně vidět. Zrcadlový efekt, fakt dobrý. To bylo pěkný. Jo, je to tam nádherně vidět v tom zrcadle.